A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega Miroslav Donutil. Chtěl zkusit. Chtěl jsi to zkusit? Můžeme to udělat. Hrajte, Mirek vás zastaví sám. To je krásný. Konečně, vladařský pocit. Konečně, no. Prosím tě, já jsem se dozvěděl, ty jsi hrál nedávno nějakýho svůdníka nebo takovýho Don Juana v tom filmu, jak získat ženu nebo svést ženu, nebo jak se to jmenuje. Jo, 10 pravidel, jak zbalit holku. Jak zbalit holku, ale to mě zaujalo, já myslel, že v téhle naší kategorii věkový už tyhle role moc nejsou. No jistě, no tak jako já taky jsem tam byl jako odborný poradce jenom. Jo, takhle. Ne, že bych fungoval já v té právě roli toho baliče. Jako, já ti chtěl závidět už. Kluka jsem tam měl, syna filmového svého, a ten jako ten tu holku balil. No já jsem jenom tak jako zpovzdal jí to. Jako, ale pak mě zaujalo, že hraješ s opravdovým vlastním synem, že hrajete Amadea v Brně, vy? Ty taky hraješ, tady no, se svýho. No ale my děláme každý jinou profesi, ale no, tady se tvářili kdysi, jako kdybych vzal na ministerstvo náměstka si. U mě se taky tak tvářili někdy, jo? No, někteří, ale myslím si, že Martinovi se podařilo zaplať pámu teď v tom Amadeovi, kterého si zmínil, což je nádherná inscenace na provázku. Počkej, ale on hraje teda Amadea, on hraje Mozarta, ty hraješ Salieriho? On hraje Mozarta, já hraju Salieriho. A kdyby se to měli obráceně, bylo by to ještě avantgardnější. Bylo by to avantgardnější, ale to je stejný jako s tím, co balí ty holky, jako já už si troufám spíš na toho Salieriho a už to tak jako spozdali. Tady jsme to hráli před týdnem, zrovna tady v tomhle tom sále. A on to hraje skvěle, Martin, a myslím si, že už dokázal všem těm škarohlídům, že je opravdu talentovaný a že nemají psát nějaký blbosti. No tak doufejme, že to bude mít úspěch, ten jeho přístup k tomu divadlu, stejně tak jako tvýho chlapce ke má zpěvu. Úspěch. Tak u mě to má dobrý v tom, že já mu ve zpívání nemůžu konkurovat a on v tom, co dělám, já mě taky ne. Já jsem vždycky říkal svýmu synovi Martinovi, že musí jednou docílit toho, že musí napsat v novinách, tatínek Martina Donutila byl taky herec. Ano, ano. To je krásný cíl pro něho. No a nebo se může psát, Martin Donutil je z tradiční herecké rodiny. Přesně, no, ale není. Protože... Ale víš co, poslední takový bouřlivý jaksi psaní o tobě, teda když to tak budeme nazývat, bylo, když jsi odcházel z Národního divadla. Jednak mě to zaujalo, protože ta doba byla bouřlivá, že to by vám tam měnili ředitele, odvolali, zase vrátili. A pak bylo zajímavé zase, že ale někteří zase psali, že jsi to měl naplánovaný, že jsi to na to jenom hodil vlastně. No, do jisté míry měli pravdu, protože já jsem to skutečně naplánovaný měl. Já jsem odejít chtěl z Národního divadla už před 5 lety, jsem tam přišel s návrhem na výpověď, protože už po těch 20 letech mě to přišlo tak akorát. Já jsem totiž první necelou polovinu svého divadelního života strávil na provázku a druhou necelou polovinu v Národním divadle, a tak jsem si říkal, že by bylo na čase ještě udělat si prostě prostor pro to, abych přijal jiné výzvy, no. Takže v podstatě trošku naplánované to bylo, jo, možná i dost naplánované, ale tohle byla taková poslední rozbuška, to s tím jo, ředitelem. S těma ředitelama. To už opravdu jako, to už se vydržet nedalo. No, no ale ty tam dohráváš, Sluhu dvou pánů hraješ pořád, no. Sluhu dvou pánů tam dohrávám, naše Furianty tam dohrávám, Revizora tam dohrávám. No, ale Sluha dvou pánů, ten se hraje asi 15 let, ne? 20. 20 už. 20 let, no, 20 let. V 94. roce jsme měli premiéru, no. To je taky unikátní, že taková role existuje, že se dá hrát 20 let? No, ona se dá hrát i 40, ale vydrž to. Jo. Já jsem to, nedávno přišla ředitelka toho nějakého ekonomického odboru Národního divadla, říkala, že na 20 let dalších má objednávky. Tak jsem si představoval, že jak v tom vozejčku tam sedím a bylo by to hezký, no. Tak oni by si to chtěli prolínout, aby mohli říct, taky jsme to viděli. To ano. Se stane kulturním ano. představením. Jo. No, ale druhá věc je, tak ty nemáš do čeho píchnout, že jo? To si je to blbý, no. No. Dělám teď dva seriály a film krásnej točím do toho. No tak to se dá říct, že nemáš do čeho píchnout. Nedá se říct, že bych do něčeho píchal. No, je to... Kolega můj jeden, on točil krásný film
kde hrál poměrně dost, tam byl. No a pak s manželkou přijeli na premiéru, seděli, dívali se takhle na to a on tam nikde nebyl za celou dobu, víš. Nebudu jmenovat Jirka Peca, no a ona se ho ptala, Janinka říká, kde seš, ty tam nejseš nikde, kam jsi jezdil ten měsíc. Říká, já jsem tam fakt byl, opravdu jsem to točil. A další kamarád, který stál vedle, mu to měl dosvědčit, říká, já jsem tě celou dobu neviděl. Tak no, bylo to taková potěuchlost to byla. No ale jako stane se, že tě vystřihnou. Ty jsi byl léta taky vždycky takový ten typický představitel těch různých kreatur všeho druhu. To nějak vymyslelo, vy? Teďko jsi se přehrál do takových charakternějších. No ne, Salieri, to je velká Salieri, kreatura. Salieri, jo, to je divadle. Já... Ne, ale myslím v těch seriálech a v tom filmovém, že teďko seš tadyhle ten poradce přes to svádění nebo... Tak to je taky kreatura svým způsobem. Jo, to je zajímavý člověk, který přečet pár knížek, ale je vydavatel, víš? A velmi dobře dovede radit a spíš tak, jako tak, jak my všichni dobře víme, na lásku žádný pravidla nejsou a on je tam nacpe, no. A toho kluka vždycky uvede do nějakého průšvihu, ale je to hezký. Ten film je moc hezký, taková lehká komedie pro mladý lidi a myslím si, že to je smělou kreatura, no tak v románu pro ženy taky, že? No tak je pravda to. Není úplná ozdoba. Ale že by tobě hrozilo, že bys nehrál něco, po čem stoužil, asi není, viď? Já jsem četě nad tím přemýšlel, jestli se mi ještě něco nesplnilo a určitě toho ještě pěkných pár kousků bude, ale v podstatě jsem spokojen s tím, co jsem měl dosud možnost hrát, protože ty role jsou různorodý, jsou pestrý a nemyslím si, že zase něco by mě až tak moc chybělo. Zahrál jsem si v podstatě hodně krásných věcí. A baví tě to pořád? Baví mě to pořád, no. On je to energeticky dost náročný, třeba filmování. Že? Je to energeticky náročný, ale je to pro mě v podstatě jediná možnost, jak získat fyzickou kondici, protože jinak se k tomu nepřinutím. Jo, to je pravda. Že bych jako běhal, nebo víš, co tak, si o tom jako myslíš? Běháš? Že... To jenom by mě tak zajímalo. Běháš třeba? Já neběhám. Já si myslím, no. Ale ono se říká, kdo, radost, kdo neběhá, neexistuje dneska. No a tak my neexistujeme, nebo co? Jako? Ne, ale já myslím, že oni běhají, protože oni si nemají co říct. No ne, oni běhají a říkají si. To jsi neviděl nikdy. Nebo oni běhají, měřej se. A teď si povídají celou tu cestu. Jo, a tak, to jsem neviděl. To si právě, protože jako běhají, tak si hodně vykládají po cestě. Jako, to jsem viděl. Já viděl, že běží a pak celý večer studuje, jak běžel. No. No, jaký překonal výškovej ten rozdíl, jo, jaký měl tep, tlak, tadyhle to bylo kritický, ale proti úterku se zlepšil. To je možný, ale mě to fascinuje, že jedeš autem a on běží vedle tebe, jo? A všude je strašného dýmu ano, a taky, smradu no. A tak on zdravě běží. To běží, to taky, mě, no. Já to tak ještě si zavřu okýnko, když ho vidím, protože mě to znervózňuje. No. A nebo řeknu šoférovi, aby víc přifouknul ještě. No jo, jako, jo. Přidej, ať to stane. Hele, běží, foukni, jo. Ne, tak ona je to nějaká dobová věc, to nás minulo zřejmě, protože už jsme trošku starší, ale abych řekl pravdu, tak když kamkoliv přijdeš do parku, na ulici, všude vidíš běžícího. A to mě ještě fascinují ti Američani, kteří nejenom, že neběhají všichni v tom parku, ale ještě mají ty běhací pásy takový, víš, a oni na tom pásu makají a dívají se na přírodu, takhle za oknama nádherný stromy. A on je, že tam, ale na tom pásu běhá. Jako no dneska víš, už taky chodí s tyčkama. To je dobrý prej. To jsem slyšel, že ty tyčky to prej je úžasně jako na celé tělo velmi významná pomoc. Já vím, ale já to nevěděl a nejenom říkám, oni chtějí lyžovat v létě, co dělá. A to byli všechno chodci. To prej posilují všechny svalstvo, no, všechno. Já vím, ale... Je to divný. Končí no, to prohrou všechno, že jo? Rozumíš? Je pravda, že já to mám jako ty, já chci být tak, jak jsi disponovaný, že když pak mám něco dělat, tak abych měl tu sílu, tak já bych měl ještě běhat, tak já už bych nic jiného nemohl. No to je pravda. Jak jsi na tom s výživou? Žiješ zdravě? Já žiju zdravě, no. Jo, jako zdravou výživu? Tak jako to známe asi oba stejně, že jo, ráno si dáme snídaní, pak dlouho nic a pak v 11:30 se narveme. Jako narveme, no, spát, no. Aby jsme jako, do rána vydrželi. Ale zdravě, zase víš. No ne, ale dneska kaloricky, ty lidi si čtou ty kalorie na tom výrobku, kolik to má, aby to nepřešvihli. Děláš to? Já nechodím vůbec nakupovat, takže já... Ne, ale ten výrobek, když vezmeš, no, tak ne, tam tak máš ona mi to žena koupí a já jí věřím. Jo, ty jako, já věřím, že si to přečetla. Jako, my to máme jinak, my se s Ivankou pereme o ten nápis tam. Jo. Ale to je jedna věc, druhá věc je, pak se to fotí, dáš to na Facebook. Já nevím, co to je. Facebook, no tvář... Mě velmi často někdo žádá o přátelství a píše, že už je přítel s tebou. Jo.
No tak možná ti nějaký můj přítel píše, ale já nevím o tom, že je můj přítel, no ale... No tak já ti přepošli tví přátelé, jich dost. Jo? No. A podívej. Hodně je tam přítelkyň, takže já je beru taky. Ano, tak to nebudeme rozmazávat. No ne, že říkám, že nevíš, co to je. No nevím, já nevím. Já vím, že je Facebook, oba kluci to mají k dispozici, vím... No vím, tak to tam někdo na tebe jede falešně. No asi jo. Asi jo, asi se někdo prohlašuje. Tak jim nevěř, napiš jim, nevěřím. Jde to? No to jde, ale to tě k ničemu, protože za prvé... No mě ne, ale tobě to bude, že nevěřím, nejseš můj přítel, no, pač nejseš ani to já. Nejde, to píšou mě, mě píšou, nevěřím. Aha, tobě, jo. No, jako, že jsem to já, takže já píšu, já jsem to já. Protože oni píšou, jste to opravdu vy, a já píšu, ano, to jsem opravdu já. Mm-hmm. A ty napíšeš, nevěřím. Ne, já sobě, já je nevěřím, musím přesvědčit, že já jsem já a některý věří, který ne, ale řada jich je od tebe. Ty to jako opravdu odepisuješ těm všem? Jako no všem nemůžeš, ale já tam jim dávám informace, co bude, kdy, jak víš, já jsem moderní, ty ne? Já jsem taky moderní, ale v tomhle informace nedávám teda. Na třeba s počítačem? No jasně, to víš, že jo, no. To jsem viděl počítač, tohle krásný vyrobili. Já to používám tak, akorát pošlu mail a přistane mě mail a to je tak všecko. Já na to ale v telefonu to přečteš. Já se ti, víš co, to je fakt, mě to na tobě fascinuje, já to kolikrát slyšel, že ty se tím zaobíráš velmi, jako jo, prostě a ty tomu rozumíš a používáš to. Já to mám rád. Ale kde na to bereš čas, jako mě řekni. Je to dost času ušetří. Jako sedíš prostě a furt do toho mydlíš, jako nebo jak to? Ale a co bych tam mydlil? No ne, no, tak je, něco s tím počítačem děláš, ne, když tě to zajímá, baví. Ty myslíš, že si ho vezmu do postele a kočkujem se? Já ti někdy podezírám, že jo. Víš, proto taky s Ivanou jste v tom rozpadu, rozumíš? Protože tam místo ní leží počítač a ty... Ne, ale tak já to mám. Podívej, já jsem se tomu začal věnovat v komunismu, kdy jsme byli pod dozorem ve svazarmu. Ale já, mě to zajímá, technologie, věda, to je krásný. Tam jsou ty produkty, co lidi dělají mozkem dobře, proti těm, co dělají mozkem něco blbě. Ale mě to baví, no ale já neříkám, že to každý má no, dělat. Co s tím děláš? Mě řekni, co s tím všechno děláš? Jako čteš si na tom internetu, čtu, zprávy hledáš? Noviny jako... mám elektronicky, knížky mám elektronicky, všechno mám elektronicky. Tebe nebaví držet knížku v ruce, takovou tu normální, obyčejnou knížku? V posteli? A obracet si ty listy. Jako... V posteli? No v posteli, to mě baví jiné věci, jako, no, ale tebe baví v posteli elektronická. Ne, ale jako ty si ve dne čteš někdy? Ve dne, asi třeba v autě, nebo když někam jedu, nebo ve vlaku. No ale tak taky, to je to samý. Takže, když si chceš číst knížku, můžeš číst bez brýlí? Samozřejmě, že můžu no, číst, neříkej, ale... No, můžeš, můžu, ale nevidíš, ale no. Čtu raději. Může. Ale nevíš, o čem to je. Ale no. Ne, no to pořád ještě to přečtu bez brejlí. Všechno, tak, co mi dáš, ale, takhle přečtu. Ale radši no, si ty brejle vezmu, zkoušku je to klidnější. Ne, ale podívej, když si chceš číst knížku, dejme tomu, že by byl ten nešťastný případ, co musí mít brejle, světlo, mluvím o té posteli. Může se ti stát, že přijde den, kdy si budeš číst posteli. Musíš si rozsvítit, vzít si brejle. Teď máš tu knížku, ona je docela těžká. Ten elektronický svítí si sám, písmo si roztáhnu takhle, jak potřebuji, čili bez brýlí. A když usnu, tak to jen pustím. A když se probudím, tak je to tam, kde jsem přestal. Knížka se zavře, pak dva dny čteš a zase seš tam, co zbyl, že? Čili pro starší je ideální tablet. Já jsem, pro starší jsou ideální tablety, ale já si nepamatuju, kdy jsem naposledy v posteli četl, člověče, a to je možná, já nevím, jestli jsem vůbec někdy četl v posteli. Já čtu normálně v křesle, jo, jako v pohodě, na terase nebo tak, ale v posteli, že takových věcí si z ty postele pamatuju, no. Ale knížku a tablet, ještě tam dával tablet, jako vedle mě v posteli tablet. No to ne, přímo... ale já ti vysvětluji, že je výhodný taky v tom, že je lehčí než knížka, zůstane ale tam, co zbyl. Ale mě jedno, jaký je, já ho tam nechci prostě v té posteli. Ty jsi na něj alergický. Já jsem na něj v posteli alergický. Já tam mám ženu svoji milovanou. A vždycky tam je žena? Vždycky tam není. Když tam není žena, bylo by dobrý tam i tablet. No jistě. Pak jedině bych byl ochoten připustit, že by tam mohl být tablet, ale proč by tam neměla být? No ne, ty můžeš být v posteli, žena když tam nebude, a na tabletu mít fotky ženy. Můžeš si to svědčit. No tak to už je úplně zhýrali. No to je pro takový fajčmekry.
to je pro takový fanšmekry, víš, že a třeba telefon zvládneš, jako to máš nějaký lepší. Jasně, to víš, že jo, telefon jako, zvládám úplně. Jako perfektně. Poštu v něm přečteš. Všechno v něm přečtu, maily v něm přečtu, no. Všechno. A ty mě zkoušíš. Já, tak já nevím, jako já normálně ten telefon jako to není, to je běžná není problém, věc, no, jo, ne, tak mě to jenom zajímá, jsou takový zarputilci, co to odmítají, já jenom nechci, já jenom nechci v posteli mít nic, jako ani telefon, ani tablet, nic, já tam chci mít prostě to, co do postele patří a to. Já tam nechci mít ani pyžamo třeba, jako. Mě pyžamo, ty spíš v pyžamo? Ne, ale někdy jo, v noční košili. V noční košili. Jo, já tě vidím, Norma, já tě vidím, ty ležíš v noční košili, ležíš v posteli a v ruce máš tablet. Ano. A tohle obrázek, která... Já když stojím můžeš mě to vyfotit? Já ti to vyfotím. Já stojím v košili a tablet. A můžeš mě to poslat, já to v tom mailu a najdu. A vypadám jako svatý Josef tablet. Jako apoštol elektroniky. To je úžasné. No, to bys koukal. Já jsem prostě spojený s tou moderní technologií, protože mě to baví. A jako ta Ivana, když leží vedle, co ona na to jako tak? Ivanka jako, je velmi konzervativní. Tabletem, ne, jako. Ta má spíš inklinaci k tobě. Ta má ohromný knihy, který přemítá. Každý to listování mě vzbudí, že jo. Tak zase to dělá průvan pěkný. No, tak. Nemáš tam dusno. Pak spadnou nějaký brejle hrozně hlasitě. A Ivanka nesnáší tutu a vlastně mě činí zodpovědnýho za všechny nehody světa. Když byly v Japonsku ty elektrárny, tak se na mě podívala a řekla jenom, tady to máš. A já jsem jí říkal, já s jadernou energií nic nedělám. Ale Ivanka je spíš k tobě, víš, konzervativní, klasika, chce to vzít do ruky takzvaně, CDčko. Ty posloucháš taky CDčka? Poslouchám, samozřejmě, jo. CDčka poslouchám, hlavně v autě, když jedu. To asi to tam šlehnu MP4 s Bluetoothem normálně. Z telefonu a ty nejdeš dýzem nebo něco. Já si taky můžu pustit v autě MP4, ale jako rozhodně CDčka taky ne v posteli, jako to už spím. Ale CDčka do postele nepatře. No já nevím, tam... co ti tam patří všechno, když tě tak poslouchám. Já nevím, jestli ty třeba máš, nemáš puštěný CDčko, tablet v ruce, čepici na hlavě, noční košili. Nevím, ne, co tam všechno je. Tam mám jenom Ivanku a tablet. Víš proč? Protože tím tabletem si můžu i vyfotit. No právě, to jsem říkal, že bys tě mohl poslat, to by bylo moc. Já bych to rád, to bych si i vystavil. Ne, ale tak druhá pravda je, že ono to je moje hobby a není to nic nezbytný, jo, ale v práci to někdy potřebuješ, když hraješ nějakýho chytrýho, ne? V práci to potřebuji. Teď zrovna ten doktor Martin, ten furt jako čumí no, do toho vidíš, a on to tam jako ten počítač používá. To přijde vždycky rekvizitář, nastaví to všechno, řekne, tadyhle uděláte tím kolečkem takhle a ono to sjede, víte, ta kartoteka celá, říkám, kterým kolečkem, tady tím, dobrý, výborně, to sjede, celá kartoteka je vidět, oni to zaberou tou kamerou a já vypadám za chytrýho, jako jo, že jsem to udělal já. No a když máš někdy úplný volno, co děláš? Chytám ryby, hraju golf, jdu do lesa, nebo chytáš ryby? Jo. No, ryby, no, anebo ležím, no, to je krásný. Bez tabletu, já jezdím do lázní Čeče, do Třebonicky v létě, aby mě zrekonstruovali a vždycky se mě kamarádi ptají, co tam děláš tu dobu celou, no. Říkám, nic. Oni tomu nechtějí věřit, jako co pak to se dá vydržet, říkám, dá, já celý rok dělám něco, tak aspoň pár dnů nechci dělat nic, to je krásný, nedělat ne, to chápu, to. Že jo? A umím to výborně. No, já myslím, že v tomhle oboru budeme vynikat oba. Tamhle jsme stejný. Miroslav Donutil. Já ti děkuji. Já taky, já ti dám tady na tý. Já jsem ti nalil tady, víš? Jo, tu jsi hodný, děkuju. Tak. Není to elektronický, doufám. Ne, to je úplně čistá, zdravá voda.